V pátek 23. prosince se na hlineckém zimním stadionu konal druhý ročník hokejového Matulova poháru 2011 pro žáky druhých a třetích tříd. Tento turnaj byl v místním hokejovém klubu obnoven po druhé od roku 1936. Den před Štědrým dnem se tak v Hlinsku utkala družstva Hlinska, Žďáru nad Sázavou, Hradce Králové a Chrudimi. Ve starších kategoriích ročníku 2003 zvítězilo družstvo Hradce Králové. Druhé místo obsadilo družstvo Chrudimi, třetí místo Žďár nad Sázavou a čtvrté místo domácí Hlinsko. V mladších kategoriích 2004 opět zvítězil Hradec Králové. Druhé místo získal Žďár nad Sázavou, třetí místo tentokrát Hlinsko a čtvrté místo zůstalo pro Chrudim. Pro příští rok chce hlinecký hokejový klub opět získat jiné atraktivní soupeře. Páteční turnaj žáků splnil cíl přípravných utkání během vánočních svátků. Turnaj se konal za podpory grantu radního Pardubického kraje Pavla Šotoly a také grantu města Hlinska. Ceny předal po skončení turnaje zhruba o půl druhé odpoledne hlinecký místostarosta Pavel Šotola.